Vejk nachází podivné stránky, které vypadají, jako by pocházely z jeho vlastního rukopisu. V tom ho nečekaně napadne tajemná postava, bojuje o svůj život a pokračuje v cestě k čerpací stanici. Vítej u třetího dílu ze hry Alan Wake. Pořád jsme v první epizodě a pořád nacházíme divné stránky a divné věci a všechno možné, ale pomalu, ale jistě se přibližujeme k té naší čerpací stanici. Ale můžeš krásně v dálce vidět tu stanici. A máme tu Istakyho, který aktuálně mluví o hotdogích. Asi má hlad, hádám. Nevadí, skočíme tady dolů. Tím se nám uzavírá cesta zpět. Začínají tu být divný zvuky, které jsou v lese úplně běžná součást samozřejmě. A zde máme generátor, který takhle hezky nastartujeme. Au, parchanti! Neží, budu muset zabít tyhle dva mamardy. No tak. Tak, ještě druhej. Výborně. Vydrž, musím si přebít. Tak. A teď můžu pustit ten generátor. Kdyby si byl na lehkém módě, tak se dá ten generátor zapnout dřív, než oni přijdou a tím je zabiješ, ale tady to hádám asi nepůjde. Tak, vzal jsem si děngy a tady by měla být další stránka, když půjdeš tady tím lesíkem takhle hezky nahoru. Vyhneš se divným zvukům? Jo, přesně tamhle. Opět se tady objeví dva vyploušci, kterých se musíme zbavit, než se posuneme dál. A jsou jenom dva. Popojdem si kousek rozzádu. Jeden. A vydrž. Druhej. Přebijem si a vezmeme si naší stránku. Give me. Tak. Teď se hezky vrátíme zase dozadu, zpátky k tomu generátoru. Očividně opět mi došla stamina. No, kdyby si celou dobu neseděl jenom v kanceláři. Vím, že za mnou jeden běží, ale já se tady schovám pěkně sem a už za mnou nemůže. Tak. A teď musíme jít tady tudma. Teď to zkusím tady dozadu. Je, hele, termoska! Když najdeš všecky, jak máš achievement. Taky slyším někoho za sebou všem. Aha, tady byl ještě jeden, super. Jsou čtyři, ty píčo! Běž, vole! Čupuje mrtvej, kámo! Au! Kurva! More! Kolik jich tam bylo, ty vole? Tady je to takový... Jo, ale asi tady tudy, dobře. Takže vlastně, když sebereš tu stránku, tak půjdeš prostě dál. No, sice nesebereš asi pravděpodobně tu termosku, ale... Vem si tu druhou zbraň, ježiš! Propás jsem šanci zabít všecky najednou, no. Škoda. Teď mě tyhle tyhle okupujou a držej v rohu. Počkej. Vydrž! Ježišmarja, jsi nedočkavý, Kristovi nohy. Dobrý, mám další záchytný bod. Tady se vezmeme věci. Jo, přebiju si ještě tohle, nemám další munice. Tak, opět se nemůžeme dostat zpátky. Co pak máme tady u těch vrat? Nebo co to je? Padající kamení. Tady se nedá dostat tudma. Když se tamhle vzadu. A tady je něco, podívej. Krabiška. Co pak asi ukrývá? No, hned mám nabito. To se vždycky hodí. Když na tebe jde víc lidí, nebo lidí, stvoření. Strašně jsem se lek samozřejmě. Vylítli tady nějaký vrány nebo co. A tady asi nic není, proč to je označený? Nevím, to je bouř, to jdu dál.
Tady máme značku nějakou. Další vrána. Tamhle máme další bagr. Který vypadá dost zvláštně s těma chňapkama, nebo co to je. To je asi všecko na ty dřeva, no. A už jdou za mnou. Parchanti jedni. A to jsou ty rychlí. Ty jsou docela v pohodě. Ty v normálním módu dáš, myslím, na dvě rány jenom. A tady nevím, na kolik je dáš. Tak na dvě. Jo. Tak možná jsou v normálním módu dokonce na ránu. Ale to bych se musel podívat, to fakt už nevím. Tak, jdeme sem tady do této malé budky. A tady máme zase baterky. Náboje do broky. Tady pustit nevím co. A můžeme si zapnout první televizi. Co pak to nám dávají za pěkný pořad? Něco o vědě? Všimně si tam těch houpajících klad v okně. Tonight's episode, a quantum suicide. By mě zajímalo, jestli nějaký takovýhle pořad fakt dávali v televizi, nebo je to jenom pro účel v tom, jako ve hře. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you have joined me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment. Known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, two new realities glitch. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. Book. With ve světě Matrixu. Here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that... Samozřejmě, že to je triviální. Určitě. They always do happen somewhere. The point is, tak. This one thing did not happen here. You're insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality! Konec pořadu. Uvidíme se na budouce. Poor Dr. Colvin, filled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat in Night Springs. Výborně. Takže jsme dokoukali ten super čupr pořad. A hádám, že těchto zvláštních pořadů zde bude více. Ale co naděláme? A tady máme toto. Další stránka. Otevřená branka a generátor. Nevím, co jsem zapl. Spíš to vypadá jako nějaká drtička nebo kráječka nebo něco takového. A vypadá to, že budeme fajtovat zase s bossem, když tu máme tuhle super čupr plnou krabici nábojů. Hádám, že s panem Stakim. Pane Staky, kde pak jste?
Ukažte se. Biden. Jak se máte? Jak vám jde obchod? Musím se soustředit. A říká dobrou ráhu, jakože. Tak. Zabil jsem skoro všecky vaše posluhovače, pane Staky. Už zbýváte jenom vy. Tak. Staky, ty jsi nějaký naspeedovaný. Já jak veverka. A no, takhle v podstatě od sebe budu odlákávat tím světlem. A to tak dlouho, dokud z něj tu temnotu nedostanu. A potom pif paf puf, obe po něm. Kdyby se tolik nemrská, ty vole. No, teď se dostal nějak extra blízko. Ještě kousek. A výborně. A teď tě můžu dorazit. Kolik chceš těch nábojnic, abych do tebe vypálil? Vole, 2,5 zásobníku. Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come. Assuming I'd reach the lights at the gas station alive. I se nějak vyčasilo, už to není taková tma. Anybody here? Asi ne. Tady se asi nikam nedostaneme. Tady máme nějakou věc, kterou můžeme zapnout. Nebo vypnout. Tut. Každopádně se mi otevřela tato branka a můžeme jít dál. Jsem trošku zakopl. I recognized the brilliant float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. Jelen. Jelen. Nějaký harampádí. Kudy se dostanu dovnitř? After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the same world reasserted itself. Tady máme další stránku. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. No, buď jsi se pořádně ožral, nebo tě něco hodně praštilo do hlavy. The garage anebo was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Bordely, televizor. I'll keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her, I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. Hlavně ty ztrácíš mysl, řekl. TV, talking crazy. Was I losing my mind? Si můžem tady něco koupit. Co je? Já jsem nemohl vlíct do té stanice, what the fuck? 68. ročník Jeleního festivalu, 15. až 18. září. Hry a aktivity.
tombola, rybářská soutěž, pojídání koláčů a soutěže s překvapením, živá hudba. Pro děti, zubatý karlík odpoledne a Montenegrovi úžasná tajemná fantasmagorie večer. Nenechte si ujít legendární průvod jeleního festivalu. Fajn. Hodně legendární. Co mě zajímá, je ale zde. Telefon. Halo, halo. Great Ball Sheriff Station. A přijela paní šerifka. Thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen... We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. Přesně tak. And then jsi na to úplně sám. Úplně dočista sám. A teď jsi zjistil, že žádný ostrov s krásným malebným baráčkem neexistuje. A ty a tvá žena jste nikdy ve skutečnosti nepřijeli na žádné podobné místo a celé se to odehrávalo v tvé pomatené mysli. Kde je skutečná pravda? A co skutečně dříve bylo v místě ostrova a co se tam stalo, je ukryto v hlubinách temnoty. Tím tato epizoda končí a začíná nová. Jestli ale je to skutečně konec našeho pátrání po naší ztracené ženě, je však zatím ještě hluboko ve hvězdách. Co přinese tato vlahá mladá noc a co skutečně najdeme za temná tajemství, musíme odhalit příště. Konec epizody 1. Tak, tohle bude asi malinko kratší díl, to však ale vůbec nevadí. Dokončili jsme úspěšně první kapitolu, nebo teda epizodu. V příštím díle teda začneme novou epizodu s názvem Posedlí. Určitě nechceš, aby ti utekla, takže si dej odběr. Nezapomeň se podělit o svůj názor v komentářové sekci, případně mě můžeš zkritizovat. A teď už na obrazovce vidíš překlik na třetí díl ze hry Amnesia Machine for Pigs. A neboj se tmy.